Tak už budeme u konce. Ještě tři lžičky. Je to... Tak. Ty prdí u toho furt. Jsi jak táta. Obě dva u toho prdí. No? No. To ještě máš posledný. Co to dělá? Do pusinky. Hm? Olízni si ležíčku svojí. Ležíčka, jak si ji olízni. Zbyteček. Je to. To zapijeme, jo.